Tak já vás tady zdravím u dalšího videa společně s Honzou. Honzo, pozdrav. Ahoj. A co dneska budeme dělat teda? Dneska teď se vyspíme. To je asi dobrý napad, kamo, je vyžeností svojí postele. A... Je prašil nějaký zomboida, co krát vája, co tu máme? Protože jsou monstra blízko. No já spím krásně už. Tak, konečně taky. A no my půjdeme udělat to, že... Půjdeme udělat tu XP farmu. No tak jo. A to budeme potřebovat nějaký bloky. Komu ty dobře hořejí ty zomboidi tady. Budeme potřebovat si udělat lodičku. Budeme potřebovat jít na moře. Natěžit liány. To jsou někde daleko, ne liány. Nebo to jako... Teda ne liány, ty no... Jesený, chápu, jo, vidím. Chaluhy. Chaluhy, ty tady vlajou. Ale to nejsou ty správný chaluhy, co potřebujeme. Aha. Třeba tohle, crafting si vyrobíme dole, takže teď půjdeme ke spawnu. Ty strašný bydlenkám, vedle krávkám, vedle všeho, to je tolik zvuků, tyjo. Jo, když to pak postavíme pak velký barák někde dál a poddělíme to od farmy. Myšlenky, no. Kávo, hráč na enjoyer. Jsou ty hlasy. Já toho tedy grnul, vole. Pak dešnul. No, pak si dešnul a ty jsi dostal ráčnou, no, tak. Jo, tak. Myšlenky ho navnadily. I takový věci se stávají. Se stává, no. To je život. Kamal, ty obíjačky s tím byly voser spíš. Tak když ti týpek dá ráčnou, tak je potom blbý, jako. Do nemocnice, na policajty, no. Kam hlavně byly asi ty ve 3 ráno. Ty hlasy mu to řekli, no. Kámo, ale to byl úplně jinde. Ten byl jako dobře najetej. Máte si cestu? Jo. OK. Macha, tady je láva, jo. Nice. Jako tady u mě až je láva. Jo. Tyhle, tady je nějaká vodopád dolů. Yes, to dobrý jezdírko, tam bych padl a je po mně. OK, já si nastoupím první, ty si nastoupíš za mě, jo? Můžeš. Můžete praštit během toho, co jedem? Ne. Fakt, že jo. A střelit? Ne. Číčí. Ale můžeš střílet skrz mě, jakoby, no. A já když nad tím tak přemýšlím, tak asi vypneme PvPčko tady, protože... Jak to? Vy s bronchyčem, vole, to jako není vůbec dobrý. Tak já k němu přišel o levely. No právě. To je želva, nemůžeme želvu vzít? Ne. Koukej, není, ale... Jdeme pro tohleto. Mám vyskočit? Trošku toho potřebujeme. Já tady sbírám, pán. Čím se vystupuju z lodi? Víš tak. Shiftem. Kamo, tak rychle zběsila, tady se driftuju, ty jo. No, to nám stačí. Tak jedeme zpátky, tou řekou. Ty sedíš u mě už? Jo. My totiž potřebujeme postavit výtah na ty zombíky. Jede špatně. Tudy ne, tak to tady obědu. Jo, no tak to je jedno. Podívej, to můžu tudy jet, jo. Já jsem myslel, že to jsou 2 koryta, víš. Já jsem nevěděl, že to je to. Ne, to je jedno, ale můžu jet sem, tady jsme ještě nebyli. Ne, jedeme zpátky, jdeme dělat tu farmu, halo. Jsem se podívat. Odkloňovat od skriptu. Tak jdem zpátky, no. Můžu tím dojet, myslíš, až k té naší vesnici? No, to asi ne, tam to není propojený tamhle. Tak já to nechám tady. Zaparkuj to, rozbijem to, odem.
Přeji zbalil. A... ano. A... musíme totiž udělat takový výtah, víš, na ty zombíky, aby vždycky vyjeli nahoru. Po těch liánách. No, po těch. Jo. A to ještě budeme muset vlastně v tom nedru, ne? Něco podobného. No, to budeme potřebovat ještě do nedru, no. Mám včela, tamhle. To je fascinující. Kázu věci, které tady vidím po druhý životě, že jo? Jednou s ním picnul, teďko. No, ona tě zabila jednou. Ne, nezabila, já jí zabil. Já jsem doufal, že z ní padne třeba med nebo něco. Z ní nepadlo vůbec nic. Ne, to potom se dá brát z toho, to se potom dá brát z úlu. Med a vosk. Z vosku můžeš dělat svíčky. Nice. Co? Tak, teď se podívám, jestli náhodou nemáme soul sand tady. Trošku se bojím, že nemáme. Má ti giftnout ty listy? No, nemusíš, ale musíme jít do nedru. A nemám si vzít něco zlatýho? No jo, to bychom měli. To jsi docela chytrý. A to vím. To je jasný. Tady jsou jedny boty. A já mám druhý. Dík. Tak. No já si myslím, že Bronchyč totiž neměl ty zlatý boty, protože když se podíváš, tak třeba moje jsou rozbitý, ale ty, co máš, ty jsou úplně fungl-nový. Ty moje? No. Jo, jsou, no. No, takže já si myslím, že Bronchyč na ně zapomněl a proto na ně zautočili. No, je to možný. To já doufám, že nepřijdu svůj enchantovaný krumpáč. Jenom potřebujeme soul sand a mizíme. Ten je tamhle nejbližší, asi předpokládám. Pacha, tady jsou ty velký vepři. Budou na nás útočit, jo? Pravděpodobně. A pobijeme je? Jo, tak asi vedou, bychom zabít mohli. Když tak jejich slabina je to, že jsou 2 bloky široký, jo, takže přesně do tohohle toho nám nemůžou vlézt třeba. Jo. Jo, hele, tady jsou sem, hele. To tamhle to u té lávy, jo? Tohleto. Je to naše divej hnus. A čím to mám těžit? Tím krumpáčem, co jsi mi dal? Ne, lopatkou. A tyhle lávové bloky provedou mi něco? Jaký lávový bloky? Tyhle ty. Jo, dej ti hit. Au. Fakt, že jo. Můžu vyrobit nějaký oheň z toho hlavně. Jo, tady jsou to. Z čeho? Z toho soul sandu? Co teď těžíme? Jo. Modrej z toho je, no. Jo, se z toho udělat modrý torčky. K čemu to je dobrý? Moc nevím, ono to moc nic jako podle mě dobrý není, ono to naopak ještě hůř svítí. Nedá chodit, já jsem tam takový pomalej. Dobrý, já myslím, že nám to stačí. Nám stačil reálně jako jeden, víš? Aha, tak samozřejmě. To je jenom potřebujeme takový jako, ono to dělá bublinky, které nadnášejí. Akorát teďko nemůžu, jo, tadyhle. No, C. Jo. Tak a běžíme rovnou k portálu. Tady jsou ty vepři, pojďme okolo. Oni jsou agro možná už. A už se běží. Tak doufám, že to rychleji sportne. To teď sportne za náma se určitě. Tady ho zabijem s nás, to je v pohodě. Tak to je dobrý. Tak, takže máme všechno vlastně, co na to potřebujeme. Takže já tady jenom vystřílím vajíčka. Jo, ještě potřebujeme Co to chtěl udělat do hajzlu? Ale jsem chtěl udělat. Že si potřebujeme vyrobit hopper. Minimálně jeden. Čemu je vystřílení vajíček dobrý? Co se může vylíhnout tata? Jo, z toho se vylíhne nová, no. Po každý?
Nemusí, může. Je, no to překlik. A vezmeme tohle, vezmeme si tam půlstaku 30 železa, 29 železa tam vezmu. Takže tím Dobrý, trefil ty takže slepice. můžeme jít dolů. Aha. Máme snad všechno, mám... Já taky ten soulset, no mám mám hodně. spoustu, soulsend mám, na bezedný zdroj vody máme. Takže to snad dáme. Akorát udělám takovou improvizovanou, no já úplně neumím dělat takovou šíleně profi, ale... OK. Ono se to dá vypočítat tak, že potom zabíjíš jakoby na jeden klik rukou. Ale já jsem to nikdy úplně neuměl, takže já jsem to vždycky zabíjel mečem prostě, no. Nechal jsem je trošku hitnout a zabíjel jsem to mečem. Tak to jo. Akorát teďko nevím, kde přesně je ten vchod. No tady je ta torčka. Jo, tady je. Jo, já nemám žádnou torčku. Máš torčky? Jo, pár jich mám. Tady. Mám jich 11, to stačí nesnad. No, uvidíme. Uvidíme. Tak budem doufat. Tak. Musíme si někde zřídit nějakou takovou základnu, kde to budeme řešit všechno. Protože tohle musíme odkopat. Jsou tuhle zadní zeď taky? Všechno tohleto okolo, celý ten terminál. Budeme muset kopat ještě dál, víš. To je potřeba jako nějaký prostor. OK. I tohle to můžeš skopat. Uh-huh. Tady. Ten diamantový je úplně OP, ten to koupí úplně rychle. Jo. Tak, co teď? 7, 8. Teď můžeme tohleto asi... Počkej. Už úplně nevím, jak velký range on spawnuje, ale myslím, že je to 8x8. Takže když uděláme 8x8, tak nemůžeme nic podělat. Takže... Okay. Jsou taktiky tohle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hele, diamanty. Nazdar. Nice. To bude to hodně. Tak, počkej. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Možná uděláme úplně nejjednodušší farmu zatím a pak ji vylepšíme. 8. Dobrý, takže je potřeba vykopat. Já to tady teď oběhnu do kolečka.
Pozor. Tak stojíš jako zeď tady, jo, takhle. Jo, takhle to budeme muset vytěžit sem až. Aha. Jakože tohle všechno musí dát pryč? Jo. Takže tohle můžu dát pryč, tohle vytěžit, co tady je. Já se podívám. Tohle co koukám. Jo, to můžeš vykopat, ano. Tak já to vykopat. Samým budeš moct udělat tady. A moje pochodeň. Uděláme jenom takovou, kde oni budou propadávat tím středem dolů a my je tam dole budeme kosit. Tohle jsem to trefil úplně přesně. Tohle je skeleton s enchantovaným lukem, kámo. No, tak tady jsem to takhle vytěžil. Takhle. To všechno, okolo čeho si to vytěžil, on dá taky pryč, jo? Jo, tohle to všechno, co jsem tady všude vytěžil, co jsem tady jako udělal tu stěnu, tak můžeš těžit v tom. A ta díra, co je tady ven, je v pohodě? Já to pak zadělám tam ještě. My tady musíme udělat takhle velký prostor. Tady se nám vlastně budou spawnovat jenom. A my tady to vykopeme ještě hloubějc trochu. Tam uděláme vodu. Uděláme to ještě 3 bloky dolů, hluboký. Aha. Možná 4. Tam uděláme vodu, která bude ze všech stran jakoby stejkat ty zombíky ke středu. A ve středu tam bude jenom díra dolů. A tam je to bude tam je budou propadávat dolů a tam je budeme kosit dole. To by to kope snad ještě rychleji než mě, vole. Já mám efficiency 4, ty máš jenom 3. Aha. A hlavně, když ho potom budeš mít už úplně skoro rozbitej, tak ho schovej. A až budeme mít mending, tak si je opravíme. Vyplatí se vůbec jako enchantovat jiný věci než diamantový? Jo, tak třeba... Mám to zadělat tu díru? Jo, prosím tě. Občas si enchantuješ třeba železný. Z toho důvodu, že ty vlastně... Když přijdeš k tomu enchanting table, tak vidíš, že jo, co tam můžeš mít za enchant. A ty, když něco oenchantuješ, tak se ti to jakoby refreshne. Jako obnoví se ti jako ta durabilita toho? Ne, obnoví se ti ta nabídka toho. Jo, aha. Takže ti to třeba dá nějaký nový enchant. Který třeba může být lepší než ten, co jsi tam měl předtím, že? Tak ten horší jakoby si dáš třeba na ten železný krumpáč nebo na dřevěný, ten potom vyhodíš, no. A nebo když je to železný, tak ho třeba používáš jako druhý krumpáč třeba ze začátku, než potom máš třeba opravdu hodně těch diamantových, no. On se vůbec neníčí ten krumpáč, to je OP hodně. Moc se neníčí, no. Jako za chvíli se zničí, ale... Je to, když myslím, že vždycky jako to nejde, že můžu mít jako jenom, to je ten jeden, co naberu. Tady jsem udělal nějakou strašnou chybu. Jak to, že to nefunguje? Kledám to na no to. Ještě si musíš nechat nějaký, budeme potřebovat ještě potom dolů k tomu, jak půjdeme do té zabíjecí místnosti. Nechal jsem si 2. Jo. Dobře. Tak takhle je to dobrý, ne?
To je docela dost málo, si jich nechal. No. Všechno být Nemáš nemůžem. nějaký uhlí? 3 už mám. Tak ono ještě budeme mít 4 tady z toho... Poměru, no, to je dobrý. Mám se vystavit k tobě nahoru? Nemusíš, já to tady jenom oběhnu, aby jsme to měli zavřený, tu spawnovací místnost. A je tam tma, ne? Doufám. Kde? Ne, v té místnosti nesvítí to skrz ty bloky, ne? Co tady mám? Ne, jasně, že to nesvítí skrz ty bloky. Okay. No, jsou jako vzadu, no. Tamhle. Ale No, a teď, když do nich budeš sekat, tak ti budou padat levely. No, jako když je zabiješ, že jo? No jo. A zbytek ti odteče tady do truhly. Vidíš, že už tam je nějaký to routen flash maso. Tak to je hodně OP. Jako je to docela shitty, protože to není úplně